Dovolte, abych vám představila přítomné snoubence pana Pavla Komínka a slečnu Janu Galáskovou a jejich svědky pana Petra Komínka a pana Václava Šišku. Snoubenci se rozhodli uzavřít dohodu na Kuriátová, je pověřena prohlásit váš sňatek za právoplatně uzavřený. A tak zůstává víra, naděje a láska. A největší z této trojice je právě láska. Myslím, že stojí za to jít celý život právě za lásku. Ale taky se říká, že manželství je jako obležená pevnost. Ti, co jsou venku, chtějí dovnitř. A ti, co jsou uvnitř, chtějí ven. Ale já vám přeji, aby vám ta vaše manželská pevnost nikdy nebyla těsná. Já, Pavel, odevzdávám se tobě, Jano, a přijímám tě za manželku. Já, Pavel? Ne mě, jdi to říkaj. Já, Pavel, odevzdávám se tobě, Jano, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Že tě nikdy neopustím a ponesu s tebou všechno dobré i zlé až do smrti. Děkuji a otéž poprosím ještě slečnu nevěstu. Já, Jana, odevzdávám se tobě, Pavle, a přijímám tě za manžela. Já, Jana, odevzdávám tobě, Pavle, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Slibuji, že ti zachovám lásku, věrnost, úctu. A úctu. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu. A že s tebou. Já se to nepomenu. Všechno dobré i zlé až do smrti. Až do smrti. Výborně. Děkuji. Chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za to, že jste mě pozvali na tento obřad. Svědčí to o vašem vytříbeném vkusu. Takže lépe jste si vybrat nemohli. Děkujeme. Ale já bych si dovolil zaprvé něco vám říct. Navázat na to, co paní oddávající řekla, protože vybrala krásné čtení z listu apoštola Korinským. Je to jeden i pro mě, jeden z nejkrásnějších textů, který popisuje, čím je láska, který vůbec literatura zná. No a já bych chtěl říct improvizovaně, spontánně vám pár slov, které by měly, to by mělo být moje přání adresované vám. Pochopitelně přeji, aby ta vaše láska měla tu tendenci stoupající. Víte, některým se zdá, kteří přijdou, prožívají svatební obřad, tak těm se zdá, že to, co v ten den prožívají, to je prostě vrchol, že ta láska kulminuje, že prostě lepší to už být nemůže. A vám přeji, aby to tak nebylo. Víte, já vám přeji, aby zítra, když z těch oslav se proberete, a Jana nebude vypadat jak teď a Pavel na tom nebude líp, abyste si přece jenom vzpomněli na moje slova a mohl si, Pavle, říct: Janě, víš, Jano, ten Zibi měl pravdu. Já tě miluji ještě víc než včera. A Jana řekne Pavlovi: Pavle, já to cítím podobně. I já tě miluji víc než včera. A moc bych si přál, aby ta vaše láska měla pořád takovou tu tendenci stoupající.
Přál bych vám, abyste, to je druhé, protože když budete přijímat blahopřání, tak vám vaši hosté budou přát lásku, na druhém místě štěstí a zdraví v různém pořadí, ale štěstí bych vám přál. A víte, to je takové moje poznání, víte, co nás dělá šťastnými? Šťastnými nás nedělá to, že milujeme. Jestli jste, Pavle, nebo budeme si tykat, co? Ahoj. Ahoj. Pavle, ahoj. No, tak, nám lidi, tak nebudu šťastný. To, co nás dělá šťastnými, jak jsem řekl, je to, že jsme milováni. A důležité je, abychom mezi těmi 8 miliardy lidí našli aspoň jednoho, kdo bude milovat mě a pak budu šťastný. A proto i to je váš úkol. Od dnešního dne, Pavle, tvojím úkolem je vytvářet kolem sebe takové prostředí, aby Jana se cítila šťastnou. To, co budeš cítit ty, to je úplně jedno. To nikoho nebude zajímat. Je důležité to, co bude cítit Jana. Ale Jani, týká se to také i tebe. Důležité vytvářet kolem sebe to prostředí, aby Pavel vedle tebe se cítil šťastný, hrdej na svoji krásnou manželku. Tohle vám všechno přeji. Přeji vám také, abyste byli i tolerantní i vůči chybám, které máme. Láska je také o tom ztrácet svoje já na úkor toho druhého. Já říkám, že zamilovat se znamená někdy rozhodnout se trpět. Proto nechci se zamilovat, jsem takový sobec, abych nemusel trpět. Ale je to o tom ztrácet to svoje já na úkor toho druhého. Na prvním místě už bude pro tebe Pavle Jana a pro Janu bude Pavel. Ale já budu končit, nebudu to nějak natahovat. Já mám pro vás na závěr ještě možná dvě motta. Krásné motta. To jsou myšlenky, které mě celým životem doprovázejí. Jednou až budeme na konci a budeme bilancovat ten svůj život, tak nás nebude mrzet to špatné, co jsme udělali, pokud jsme byli schopni říct, omlouvám se, nechtěl jsem, odpust, sorry. Ale to, co nás bude mrzet nejvíce, bude to, že jsme mohli milovat a nemilovali, že jsme mohli pomoct a nepomohli, že jsme mohli odpustit a neodpustit. Lidé jsou anděle s jedným křídlem, potřebují se obejmout, aby mohli vzletnout. A já vám přeji, abyste pro sebe takovými anděli byli. Víte, jak je důležité, když vedle sebe někoho máme, kdo nás poklepe po zádech, řekne, jsi skvělej, jsi báječný, super, ty to zvládneš, ty to dáš. Je hezké, když slyšíme i opačně, jsi úžasná, jsi krásná, ty to zvládneš. A já vám přeji, abyste těmi anděli byli jak pro sebe, tak i pro ostatní. A když... Tam se tebe, Pavle. Zda dobrovolně vstupuješ do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Janou Galáskovou. Ano. Já nevím, jestli slyšeli vzadu. Slyšeli jste ho vzadu? Ano. Nemůžeš nechat pro sebe takový významný sdělení. Ptám se i vás, slečné nevěsty. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným Pavlem Komínkem. Ano. Děkuji. Vzala jsem vaše prohlášení na vědomí. Paní matrikářka i vaši svědkové je slyšeli. Máme vzájemně předání.
Dámy a pánové, je mi velkou ctí vám poprvé představit novou manžele Kominkovi. Happy day. Oh, happy